Jakub Menčík porazil nakonec Španěla Menendeze, i když teda po skrači ve druhém setu 6-3 a 4-0 právě skračovaný druhý set. Jakube, asi byste si radši tu výhru hrál na kurtu, je to tak? Tak určitě, samozřejmě. Řekl bych, že dneska jsem hrál velice slušně a myslím, že zasloužil by si to, abych to dohrál do konce, protože jsem dneska fakt předvedl dobrý výkon. Samozřejmě nevím vůbec, co se tam stalo na druhé straně, ale přijde mi to trošku podezřeli, ale dejme tomu, je zima a kurt dneska velice kluský, takže ta pravděpodobnost toho zranění tam je dneska velká. No. Ale přece jenom první hra na seniorském challengeru, jak to zní? Jo, tak samozřejmě je to dobrý pocit, samozřejmě moje první výhra na tom challengeru, tak ta se jako počítá a jsem za to nesmírně šťastný, že jsem to zvládl. Samozřejmě, když se dá říct, že jako to byla scratch, tak přitom to byl normální zápas. Ale samozřejmě jako chutná to pěkně, no. Vy se celý zápas měl navrch, přece první set 6-3, ve druhém setu do scratche neuhrál soupeř ani jeden game. Dodávám to tak s takové sebevědomí trošku ještě do další fáze turnaje? Tak určitě, protože za poslední dobu jsem udělal veliký kus práce a cítím se na kurtu líp a líp, jak pohybově, tak úderově, takže udělal jsem velký kus práce a to mi dodalo sebevědomí, ta dřina za poslední dobu. Takže věřím si tady na kohokoliv a budu makat dál a snažit se předvést ten stejný výkon i zítra. Vy tady vlastně na tomhle turnaji jste, protože jste se rozhodl se odhlásit z juniorské US Open, ačkoliv jste vlastně juniorská pětka. Co vás vedlo k tomhle rozhodnutí? Tak řekl bych, že už teďka svoji juniorskou kariéru už mám za sebou. Už jsem odjel všechny ty 4 Grand Slamy a usoudili jsme, že na čase se posunou dál a přejít do toho seniorského tenisu, budovat si tam postupně ten žebříček, abych se dostával na lepší a nejlepší turnaje. Je to tak, no, ta juniorská kariéra byla poměrně krátká, ale už je na čase se posunout dál. No. Takže ta plán do budoucna už se soustředit jenom na tu seniorskou štéru. Přesně tak, teďka už příští turnaje už budou jenom mužské.